můžete pojď dolů to tahat. Atálko dolů. Pojďte. A musíte asi nahoru, k pokladu, do piči. K pokladu, anebo to zvládnete to snad. Ne, nezvládnete. Už se tam nervěte, ta výprava. Jo. Praskejte. Wanderera, šup. Ještě znova. Praskejte, furt dokola. Resekrum. Udělejte krok a šipku. Ještě jeden malý prásk. Bude druhý. Oba klerici mrtví. Resul jsem klerika. Ale resuj, kurva. Díky, resuj, tak to tak... Tak cítím u Horežitu, prosím tě, autisto. U Horežitu. A jsme mrtví. No, ten Knight přežil. To piči, Darkwing servám. To je piči. No, teď jsme mrtví. Ne, ty tam v piči, no. Bohužel. No to blbě odtažený.